Čauky mě organizer lidi, vítám vás u Petury, Dům tisíce dveří hadí plamen. Minule jsme sebrali ty potvory, takže začnu hrát, ale ne nějaký potvory jako hmyz, ale ty tentononce, diamanty, rubíny, smaragdy, no prostě tuty zkrátka. No, takže tady má být oheň, tady ta voda, les asi tohle, co bude asi země. Ne, jak se dohadovali v tom nějakým dýličku, že svět se skládá ze 4 základních prvků, ohněm, vodou, zemí a vzduchem. A pak prvek je jeden základní, je to atol. No, tak je dobrý poznatek. Tak já se nějak pokusím zase. Nesmím se prostě jen tak čekat. Na nápovědu, to se musí taky něco do toho udělat. A nemyslíte si, že se to udělá samo. Prostě člověk to musí aspoň zkusit. Abych si to odstranil sem. No jo, ale. Ono to teda zrovna není jen tak teda. No tak to teda moc nepůjde. No teď jsem si to zablokovala. A asi bych si spíš měla nést na místo, kde se ne. No takže tady jsme. No to vím, jak to má vypadat a jak to udělat, to je horší. Nebo že bychom to nejdřív zkusili s tou červenou. To by možná šlo líp, člověče. Já říkám možná, takže to taky není tak úplně jasný. Jo, červená, ta půjde. No, vidíte, že to zase tak nebylo těžký. No jo, říkám, ale já mám jenom ten první, tak to není žádný důvod se radovat. A teď už se radovat můžu, protože to mám. Nějaký sklo, nějaká tabulka skleněná. A to si máme dát prostě do nějaký tý místnosti, jak by se to dalo nazvat. Semhle zkrátka. Tady pa to je. No tady. Aha, na tuto to máme dát. No taky právě proto. Já furt nejsem zrovna moc moudrá. No tady. Je. Ne, furt nic. No, aha. Teď se nám otevřel ten stůl. A zase jsem marnil pár sekund. Co to? Že by to byl poslední element? No není ještě. Teda je. Ale to máme dát vlastně senému. Tak tady to máš. Čekám tady na tebe strašně dlouho. A ty jsme nevěděli, že jsi tady. Se mnou taky mluvil. Co chce? Jo, aby dá to sklo někam sem. Rukavici? Spíš ruku, že musí najít. A pak nějak jako něco s těma kolem a udělat já nejmě. Prostě to říct, protože mi to nejde zrovna. Aspoň, že to netrvá moc dlouho. Může břing. Tak si vezmeme něco tam. Já mám za to, že to drželi nějaký chlapy. Tak to je tady, ale. No, taky, že to jsou nějaký prapodivní.
Tady nic. No, taky žebřík. No a to je ta ruka, co jsme potřebovali. No, tady je právě ta koule, tak si něco uděláme. Je, ještě mám v puse chutí čokolády, cokoliv jako kapučíno. No to je dobrý, fakt jako kapučíno a čokoláda, ho? A čokoládní kapučíno, ono to dají obrácení, tak to je super. No tak to jsem udělal, tohle taky. Jo, ty koule vlastně, takže na náměstí můžeme říct. Prostě před tím vchodem. A teď by se nám měl otevřít ten portál. Co to? Je. Aha, další ta sihlička. Ne. A toto bylo to tak dobrý. Tak ho musíme hledat zase. Pokusím se to nějak naklikat. Jo, to je ta loď, to jsme potřebovali celou dobu. Já si říkám, prostě nemohli najít hned a bylo by to. A ještě tady zase s tím pachtit bude jak dlouho. Takže klobou. Kukuřice, ananas, sír, citron, no. No tady jsou ty ručičky. Tak jinak dáme mu tu loď. Uděláme si dětko hezky výměnej obchod, tak nám hezky něco navádí. You are a goddess. Now I can reach the ark in exchange for your kindness. Co jako ti mi chceš říct, že je to takovéhle lodí, tam nemůžu doplout, to by pomůže celou rodinu. A celý náboženství, boj bych pohouřil a ještě by mě tam ani nedostal, ještě by mě to sem spláhlo. Hezky mi jsem přinesl nějakou pořádnou dřevěnou loď a letenence Benku z vaší doly, buví, kde jste to sebrala. To bylo teda dobrý. Jo, takže ty hady v podlaze, hady v podlaze, to nezní moc dobře. Takhle si představuji, že stojíte a máte místo toho, co mám podobně běhám, myslím duchové jako, tak vám tam budou běhat hadí, takhle podzemní si to představit hady, no to je nějaký trošku blbý, co? To je tak nějaký haunted house, no tak to je jednoduchý, nejdřív si to přeházíme správně ty hady, aby jsme už to mohli jenom se skládat, a já to prostě vezmu takhle, a nějak to narazíme na to. Aha, to už bylo. A jak to dělá krásný zvuk zase. To jsem asi, jo. A je to ještě dva. Super, ještě poslední. A stíhneme to ještě dřív, než se nám nápojede načte. Bezvá.
A nám sila chybí ještě jedna mrcha. Bane, hej, chybí. No, proč si klikám? Chtěl jsem kliknout na mapu. No tak jsem se teda nemusel přemysťovat. A tuto pokud je jako úplně totálně strašná výhra. Tady mají večer zase prostě podle barvy jako. Tak tohle co už je moc, tohle co už je prakticky strašně jednoduchý. Asi už jim našli vymešli těžký míry, tak tam mohou naspojit jen si pitomín. No vám, že budou těžší aspoň v té bonusové hře. Oh. Yes, stejně chce. Oh. Yeah. A poslední symbol. Tam byl asi nějak zatuvený nebo co? Pane, tady. Aha, takže bordel. Tam už není hold. Takže můžeme dát ten poslední element sem na tu věž. A Rafael. Kate, you've done everything we needed you to do and more. Vlastně, že mám všechno, co potřebujeme. Zase nějaký skvělý na tabule. To a element světlu, takže on je vlastně pět. No ale vlastně musí se ukryt ten portál. On právě tam musíme na tu planetu. Find a statue of the mentor. Place the models of the planets in her palms to open the passage to my home. Now take this. You know what to do with it. No tak to nám dalo rovnou věci, super. No právě se mi ještě musíme dát ten jeden taky. Otevřel se nám to, ale my ještě tu věc nemáme. Cože, my musíme ještě do té první místnosti. No, tak si měli do toho. Ne, to má minihra. No to je jasné, tady má být prostě koruna. Podle toho, co je pod tím. Říkám, zase zkusíme to. Nebudeme to zdávat předčasně. A pak zase řekneme, ej hle, my jsme to dali. A zatím se mi to moc věřit nechce. Já říkám, nezdávat se předčasně. To jen co Inalep nedělá, to se jen tak nezdává. To je co připomíná, tu si jus průměr nějakou, protože jsi vždycky optimistická, ale až moc hloupě, jako takhle, bylo se vždycky taková tvář a to byste měli vidět. Prý myslíte, že bychom měli mít radost, ale to dělá už od té doby, co jsme vyhráli ten zájezd. No ten, co já už tu mám. To právě nemám. Je to bylo nějaký divný, že bych to nějakým záhadným způsobem měl. No jo, nebo nebyl víš, že to mám tadyhle dobře, jo. No tak nic, to... Ne, nejde mi to zrovna. Ono je to...
Možná. No. Já bych si potřeboval hnout nějak s tutím. Tohle to dát sem. Tohle to sem. Tohle to sem. Pic, pic. Tady už mi to zase vypadalo, že to máme. Nic můj. No, tak bychom tam mohli točit furt na nic. Je. O, to jsou barvy, je. Nějaký lid zase. Ježišmarja, to je zase z ty molekuly. Jasné, dám si je tam. Takže pět tady jen. Ne, vy dva by no. Tady jen na třetí dva. Myslím, odzdova na třetí. Napravo mají být tři. Tadyhle, jo. Tady pět dole. Prostě podle toho, jak je to vyznačený, tak to tam máme rád. Zase jednoduchý. No se to koukám člověče nějak střídá. Lehká minihra, těžká minihra. No, vydá. Jo, exoplanet, to jsme potřebovali. Takže si otevřeme ten portál. Jo, tam bude taky pěkný dědek hřívek. Oh. Nazdar, dětku. Vítej, dítě, na modré planetě. Jsem si jistý, že vás hodně otázek, ale něco tento? Otázka, welcome in the time for now. For now. I see you and Raphael have made the necessary preparations. The glass plate you brought contains the instructions for this mission. Ten děry vždycky takhle, on měl takový divný hlas a on to řekl takhle. Jedu princezna. A to byl opět totální prej. Já jsem si říkal schválně, že co peřejné zase chytrýho. We have a lot to discuss. Takže nějaký zestraj, ty se tam točí ty kolečka. Čili to byl ten strojový chlap jako v loutkovém dílele cené smrtelnosti. A jo, tady si sem dá ten plát. O, a jo, to je ten poslední element, vlastně srdce toho hada, teda nějak tak. A to už je konec, takže si tam dodáme ten poslední element. To je vlastně zároveň znak tutý hry. Takže si vychutnejme poslední video. No. Je. Yeah. No tak to už ze mě fakticky teda moc nezbývalo. Tak honem něco dělej, než bude potové po celém světě. Aha, to byla nějaká síla v těch elementech. Ne, to se mi nedíví člověče, že by šlo element, to l. Ne, jednou řekla kalela takhle španělsky, takhle kalela, to l, to je strašný. No jo, taky to slavy tu tvorní, l a r. Ale l, to, no lirika snad nějaká. To nejde pořádně vyslovit. Bezva, takže se můžeme vrhnout na bonusovou hru. To nejlepší si necháme až na konec. Tady vidět, teda tady ne, to tady vlastně ne. Prostě, že tady je vidět, že budeme hrát za něho. Já jsem to když myslel na něco, co řeknu jinde, a pak holce jsem to řekla teď. Teleportoval se. Jo, oni tam prostě nechal, to je vlastně ještě předtím, než
to vlastně před tou hlavní hrou. Takhle je to skoro jako vždycky a to se mi na tom líbí. No, takže on je v tom snu, to je vlastně sen, ona se ta kapitola jmenuje The Dream, což je vlastně sen, no právě. A on to zase tak úplně sen nebude. On to bude vidění do budoucnosti, že ho bude varovat. Jsi v nebezpečí, no právě. No, hodím! Ne, hodím, jako hodím, hodím! Jinak bude konec světa! No, takže s dětkem jsme mluvili, ty tady nějaký ťán. No tak. Zase nějaký kameny, jo. Jsi tadyhle. Jo, vlastně zbíráme ty kameny. Tohle co si vyndám. Hledal, jak si nemůžeme. To by to tu menci. Ježiši, spadla nám do písku. A teď, kdybychom hrabali a ona by se nám co bude na ruku a prej, no? Ta menci není, tam se asi vypadá do země. Aha, ona je lepivá. To by bylo husí, že by byla natřená lepidlem. Pastě nějaký. Takže tam asi nemůže jen tak kdekdo. Takže si získat ty bokávle z dohledačky. No ten had je úplně strašně velký, že je jako po celém tom místě. Prostě po celé minihře, kde budeme v těch lokacích procházet. Asi tutíme. Ale na tamten jaksi nemůžeme, je moc vysoko. Jdeme na to. A toto nemohla být spolovačka? Já si vím, proč ne. Že pak bychom měli zrovna hledačku, kdyby to byla teďko spojovačka. A to se jenom hejbe. Pásek. Tak toho tu děláme takhle. Flashing, kdyby věděla, co to je. Já mám to. Takže necklace, jo, náhrdelní, kousek síra. Já nevidím ani celý sníh. Jo, tašce je. Od prdla jsi. To byl dalekohled. Ježiši, kde je ten pásek? Jej! To koukám. Počkám, že bych něco viděla. Ho, neviděla! To bylo něco jiného, co už jsem zase sebrala. Nic. Tak to uděláme takhle, že půjdeme prostě podle toho. Jo, to uděláme takhle. A tady bude ta šipka strašně jako nízko, člověk musí dát bacha, aby náhodou to neklik vedla nevěle z hledačky. Teď mám v hlavě asi 1000 otazníků. Ale ne, že bych neuměla do 5 napočítat, to tady jako je fakt. Zdá se, že tady myši vyjeli sír. Jo, v Everlightu vyjeli sír snědli myši. Tak depa byl.
A to nebyl kousek síra. Je šachová figurka, ježiši. To je další věc, co mě mate. No, jej mi to došlo taky, tak bysme už mohli být jinde. Jej. Tak si to odstrníme. No tak hej, na to klikám, nic. Dobrý, nic. Pojďte pryč, vy nějaký drápy. Z kamene. Takže mušle, tak něco se zvonem, jasně. Snad to zvládneme. Takže já prostě budu tady nějak šmejdit. Teď si snad najdu. Hák. A Racek je zraněný, ty nám nepomůže. Vím, že je něco jenom v jednej. Že by tady? No tak ty poslední. Ono je to vždycky u jen, takže je to až nejposlední. Když je to tady prostě. To všude. No a tady to bylo. A zvon, no, tady. Tak zazvoníme. A máme zvonidlo. Tak prostě to bimbálku. Ten nejak. Jsem si prý bimbam, a kde pak mám svůj bimbásek a pak ho vyhledli. Děs. Ne, děs to, to jsem neřekla, jo. Skinre. Něco s hákem, něco s hákem. To mi to bimbátko připomnělo. A to byla spona. První pomoc. Já bych taky potřebovala první pomoc. No tak, Racku, tady máš nějaký obvaz. No leď. To je tak dobrý letěl, já už myslím, že nebude letět. No tak hej. No jo, to bych si chtěl rybu, co? Mě by zajímalo, kdo ta ryba je. Ne. No je, tady byla ta ryba. Vlastně návnadu potřebuju. No, bimbátko. Právě. Převozníku, halo. A už jede. Tady ten kámen. Jo, takže spojíme si kameny a získáme vůzubený kolo. Hustě. A jak se to proměnilo úplně. Co jinýho, minihra s kolama. Možná ještě stihneme. Teoreticky bychom mohli. Jo, ona je to nějak taky jednoduchý prostě. Aby se všechny točili s námi.
Tak ne, hold. To zkusíme takhle. Jo, ono to nejde nikam. A já už mám moc času, takže nazdar, uvidíme se příště. Mezi tím to dodělám. Nebo ne, uvidíme se příště.